Zdravím všechny šílence a vítejte u nového videa ze hry Minecraft a tentokrát u... Zdravím všechny šílence a vítejte u nového videa tentokrát z Minecraftu, ne, tyhle, z čeho, z jinýho. Zdravím všechny šílence a vítejte u nového videa z Minecraftu a tentokrát už to musím konečně už říct, je to nové video. Co? Ne, já dělám starý, že jo? Co jsem dělal před rokem, tak to dělám znova teď. Takže já vás zdravím a vítejte u toho, u videa. Ne, ty vole. Zdravím všechny šílence, je tady Jonimo a vítejte u nového videa z Minecraftu, že jo, jak je vidět. A tentokrát je to speciální video, možná nová série, to bude záležet úplně na vás. A je to ze CTM mapy, ano. Já a CTM, to jsou úplně klady a zápory, úplně odlišné věci, ale dejme tomu. A proč jsem se rozhodl tuhle mapu natočit? Mimochodem to točím po druhý, ale to vám řeknu v průběhu hraní. Tak, proč jsem se rozhodl, co děláš? Proč jsem se rozhodl to natočit? Nedávno mi poslal jeden týpek zprávu na YouTube, že je mapmaker český a že vytvořil tuhle tu CTM mapu. Mimochodem odkaz na Minecraft forum, kde si ji můžete stáhnout, bude samozřejmě v popisku i snad kanál toho dotyčného, pokud ho najdu. Tak mi to poslal, že je mapmaker a já jsem si říkal, no dobře, já to zkusím, protože CTM mapy já mám celkem rád, už jsem jich hrál pár, i jako za kamerou, já prostě nemusím všechno hned točit, co hraju, hraju jen tak pro radost pro sebe. Takže už nějaký CTM mapy jsem hrál a uvidíme, jak to dopadne tady s tím, no. Děkuji. Uvidíme, jak to dopadne tady s tím. Zaujalo mě to hlavně ze dvou, tří důvodů. Ten první je, že je to mapa přímo pro 1.8. Ta druhá je, že to je od českého mapmakera, tvůrce. A třetí, že CTM je... Neumím mluvit, ne, už to nebudu točit znova. Že CTM je taková trošku výzva a uvidíme. Tadle mapa by měla mít tři intersekce, ale dáme si intro. Welcome to Paradise of Monster number one, Mysterious Caves. A je to od tvůrce Orion O. To? Já už jsem úplně retardovaný. By Orion Coco? Doufám, že to čtu dobře. Prostě Orion Coco. Dobře. Doufám, že to čtu dobře. On se možná to video uvidí, takže snad mě opraví. Nevím, jak se to přečte. Přesně Orion Coco. No, dobrá. A co jsem to chtěl říct, už nevím, protože fakt už to točím, nevím po kolikátý. Začátek jste možná viděli, jak neumím mluvit. Mimo to, že je 3:45 ráno a praskla mi tu žárovka, tak říkám, už to točím po druhý. No, ale nic, nevadí. Snad už se mi to podaří. A prostě to zkusíme. Jestli z toho bude série, uvidíme. To záleží na vás, jestli se vám bude video líbit. A tentokrát po vás budu chtít, pokud budete chtít další díl, tak dejte like. Ať mám taky jednou nějaký lajky u videí. Ne. Je to pro mě jakože takový info, jestli se vám to líbí nebo ne. Tak jo, a jdem rovnou na to. Přečtem si pravidla. Je to klasická CTM mapa, nevím, jak je dlouhá. Říkám, jsou tu tři intersekce, 12 dungeonů a 12 vln a nějaký tři bloky budeme dávat dohromady. Tak, ale ty pravidla jsou stejné jako u všech. To znamená, máme zkompletovat monument, máme to hrát na easy nebo víc a nemáme jít mimo hranice mapy, můžu craftit, rozbíjet a pokládat bloky. Samozřejmě do monumentu můžu dávat jenom z čestek speciálních, kde jsou ty vlny. Můžu craftit ty metal bloky, to znamená iron, gold a diablok.
A nemám craftit netherportal, protože tady jeden téře je, takže se pravděpodobně podíváme i do nedru, to záleží na vás. Tak, nemám na cheaty, že jo, blablabla. Do not profit, jo, teď nevím, co to je, ale představuju si to, že nemáme prostě zneužívat a rozmnožovat vesničany, ne jako zneužívat, jako zneužívat, ale jako zneužívat, jako zneužívat, jo. Rozumíme si. A nemáme s nima obchodovat po finálním obchodu, takže asi to znamená, nevím, že možná tady s nima obchodovat budeme, že to je součástí hry, ale nic jiného zneužívat nemáme, jenom to, co prostě nám někde řeknou, nebo to, co můžeme. Tak, tady je jeho YouTube channel, bohužel tady má ty kliky háky, takže já zkusím si ten link pak hodit normálně do prohlížeče a jestli má i normální link jako s nickem, tak ho dám do popisku samozřejmě taky. Tak. Tak, pak tady máme nějaký tipy, že můžeme používat spavnery, že jo, jakoby mob trapku, aby nám padaly itemy, to je jasný. Můžeme používat kovadlinu na, na kombinaci a opravování věcí. V každé oblasti jenom jedna vlna, ne víc, a jsou tady i teleportační místnosti a máme si vypnout mraky. To máme. Tak. Jinak to hraju v základním resource packu, jestli jste si všimli. Vlastně jediný je. Fakt mi to nejde, ale už to musím natočit. Jediný blok, co? Ty střelte mě někdo? Já jsem se měl zapnout stopky. No, bezva. Dobře. Jediný mod, jakoby, co používám, je Optifine, aktuální ten alfa, ta alfa verze, samozřejmě kvůli lepším FPSkům. Tak, zapneme si Dead Counter a hned vám řeknu, že budeme hrát na easy, protože to je pro let's play ideální. Já kdybych to hrál jakoby za kamerou jen tak, tak bych to hrál s největší pravděpodobností na normál, ale to si hrajete v klídku, jo, takže nechci slyšet komentáře easy a takový, protože ono je rozdíl, když to hrajete takhle před kamerou pro lidi, pro diváky, musíte to ještě komentovat a bůh ví co ještě, a než když to hrajete jen tak pro sebe. Takže proto easy, já si myslím, že i tak budeme mít problémy, že se mlíme jako prdresy. Tak jdeme na to. Magic Tulip, to znamená magický tulipán, prostě epická to. Epická, prostě bojový tulipán, tak. Tam byl starter kit, takže nějaké věci, už beru po druhý. Tak, hop, torčky, ok, cedulku tady asi můžu nechat. Co? Ne, co děláš? Prostě jí tady nech. Jídlo taky, helmu si veme. Co tam je vůbec? Protection je na, o, oh, máme achievement, o, oh, mocný. Tak jo, takže bojovej tulipán si dáme sem, teď si dáme meč, mám vždycky na trojice mám meč, jsem zvyklý. Tak a jdeme na to. Dobrý den, já si tady, ahoj zombo, ní? Tak. Nazdár. Tak, tady si vezmeme zbytek na sebe. Helmu máme, takže to jsme máme náhradní. Hele, máme jeden číp. Ještě by to chtěl luk. Pojď. Spavni se a dej mi luk. Nebo něco. Come on. Ten stojan si brát nebudu, ten je mi celkem k ničemu jedině, že bych někoho chtěl ubít stojanem. Dej mi luk. Dej mi kosti. Dobře. Kosti taky nejsou špatný, dobře. Tak už to tady nebudeme hrotit. Ani jsem nebudu dávat torčku, že to tady zavřem a už sem nepůjdem. Dobrý den. Tak tohle je první patro. Já samozřejmě, jak jsem říkal, už jsem kousíček hrál, ale vzdálo jsem to nějaký moc dlouhý, takže to teď jedu znova, ale to se hold nedá nic dělat. A, o, děkuji. O, děkuji ještě. Ne, dobře. Tak, pojď. Ale zničíte mi brnění. Moje hadrový, nebo co to je. Tak, dáme si tady trošku uhlí. Mhm, to prý ne.
Super. Uhlí berem. Nevím, jak ho... Ježišmarja. Nevím, jak moc ho tady ve hře bude. To se uvidí, říkám... Prošel jsem si... Ještě. O, děkuji. Prošel jsem si tady jenom opravdu ten začátek, takže už trošku vím, ale to se nedá dělat. Se klidně přiznám, jako, že bych jako měl dělat jako je, tady je tohle. Jakože jsem to nikdy v životě nehrál už. Ale jenom začátek, pak dál už nevím, samozřejmě to už bude. Uvidíme. A Luke nic zatím, jo. Luke Skywalker nic, jo. Ach jo, tak jo. Máme uhlí, je, železo, uhlí. Míň železo. Op, tak. Máme hlušky, že tady je totiž dispenser s tím, s houbičkama. Oh. Fuj, to je brutální. Pěkně, jo, počkej, já se nevím. Tak, půjdem se tady mknout rovnou někam. Já tady dám jenom tak takhle turčku, aby se neřeklo. A, oh, nazdar, kam jdeš? Jdeš do Teska? Hele, Luke, super. Máme Luke. Jo, aha. Dobře. Počkat, tam půjdeme až to, za chvíli. Trošku se tady zkusíme porozhlídnout. OK, já to tady tak trošku osvítím. No, to víš, že jo. Nazdár. Jak se ti vejde? Tak, pojď sem, ty umři. Jo, jasně, tady je zase někde spavner. Možná. O, děkuji. Já jsem si vždycky přál být vystřelený takhle do vzduchu. Ty jo, tady to je... Ne. No, zkusíme si tady vzít, co to... O, dobře, dobře, dobře. Je, on ten spawner je tamhle nahoře až. Bum a bum. Čuk, čuk, kdo tam? Mrtvý skeleton. Tak, co teď? My to asi vezmeme oklikou tady. Tak, nemůžeš. Já to tady jenom trošku osvítím. A, tak tam nejdu. Dobrý. To ještě takhle obejdem, tam nahoru se dostaneme, nebojte. O, hele, lmelon, lzombie, lcreeper, lpavouk, lau. Dobře. No co vy tady, pojď. Kde je ten druhý? Ne. Umři. Mám perlu. Au. To tu vůbec... Matrix, ne, dobře, tak ne. Tak, hele, tady jsou melouni. A tady je zombiák. Tak, vememe si melouny. A vememe si i tu hlínu. Počkej, já to nechci dělat to. Naležet to? Ne, já to nechci dělat. Tyhle jídlo. Dobře, pavouci. Hele, nějaký stringy. Vlastně já mám vlastně luk už. Aha. Umři, máme oko. Oko není to, oko bere. Tak, dobře. Já tady vemu ten kobyl. Zatíná noc. Přijď. Bezva. Ne. Silverfishka. Hele, tam byl spawner, já jsem na to viděl. Dobře, nebo tak něco. Tak. To je myslím jediný místo, co je tady ten kobl. Aspoň myslím teda. A já mám poslední to, jo. Jo, mám nějaký melon. Nesmím je sníst všechny, protože je asi možná někde budeme pěstovat nebo tak. Tak, jo, a jsme tady, jak jsme to obešli, takže ty si umři.
Bouchni. Ne, tak ne, tak teď bouchni. Dobře, tak děkuji. Tak jo. Zkusíme to. Máme dvě torťky, jo. To sídláš srandu. Je, hele, něco spadlo. A já jsem byl vedle. Haha, dobrý. A už mám zase... OK. Tohle by bylo chutný. Hop. Jo, to je vynikající. Hele, luku. Luk, dej ho sem. Tak, opravíme si ho. O, jo, počkej, já těch luků mám nějak moc, jo. Super, to je dobře. Tak, počkat, co jsme tam ještě měli? Jo, tady jsou bodky. Do robotky, ne, dobře. Mou suchý, ale máme kosti, to je super, máme sapling, dřevo, dřevo je důležitý, dřevo hoří, že jo, jestli to nevíte. Tak, a já si teda vemu tady melon, jeden, dva, teda, dobře, se přepočítal. Dobrý den, máme tady stroma, slyšel jsem creepera, kde, odkud, ty vole, kde je? Kde seš? Tady si vememe... Tebe vemu plocho... Na plocho mečem. Už taky plácám blbosti, tak. Dřevo, super. O, achievement steel. Ha, to si snabě. Ha, ne. Jdi pryč. Umři, to prostě umři. Tak, chtěl bych nějaký sapling ještě do zásoby, protože jeden je teda hodně málo, už máme dva, myslím. Mě nevidíš, jsi slepej. Tak. jup, a nic. Dva, furt, jo. A jsem nahoře. Díky. To byl takzvaný creeper výtah, kdybyste nevěděli. Tak. No, jak se tam bouchní. Hele, hlínu si berem, tý tady asi bude málo. Ne. Nemám meč. What? A čiče. Co? Já vás nebudu plejtvat šípy, hele, vás tady ubiju dřevěnou sekírkou, pojď. Umři, tak. OK. Tady hodím takhle torčku, aby se neřeklo. Jo, to víš, že jo, tyhle. Hop. A už umři, prosím tě. Já, děkuji. Hele, tam je truhla. Potřebuju, já nemám já se musím dojít. Já nemám zbraň žádnou. Pomoc. Ale můžu si udělat meč. Já nechci to plejt. Maria, to jsou zvuky. Prosím tě. Tam je taky creeper. Ale mě tam je truhla, já nevím, co tam je. Kolik mám šíp? 14. OK, pojď. Super, rychle, jdi do toho po hlavě a makej. Jídlo, super. Hezký. Takže tohle pryč, tohle sem. Jo, už ho slyš. Hej, hele, to se mi vůbec nelíbí. No, ten se mi tady zjevil u toho. Jo, mám bojovou kytku vlastně. To je zbraně. Schoř. Abych ho mohl rozbít ten spawner, ale... my se tady moc zdržovat nebudeme. Jo, tam tě lopatou mezi lopatky. Tak.
OK, dobře. No. Začíná to tady být krapit nebezpečné, je to máme na i lidé. Umři, schoř. Au. No, ještě ty do toho, ty s tím lukem. Odkač, tady odkač. OK, já tě musím zabít taky lukem, protože... Vrať mi šíp. Maria. OK, takhle by to... Já potřebuji meč, já si musím obětovat pár dřeva a... A jít jako do meče, protože to už mě nebaví jako. Já jsem mu kritikál tulipánem, ty ou. Dobře. Jak chcete? Jak chcete? OK, tak ne. Tak já mizím. A kde je tady ten spawner? Zase ty. Vemu si jídlo. OK. Tak, dobře. Hop, tak. Musíme si udělat meč. No. Či byste to tady blbě. Tak, jdeme. Teď už se nebojím, ať jde ten creeper pryč. Tak. Já bych si tady s dovolením vzal ty stromy. Jo. A co jako? A co bude? Monster Hunter. Tak zase hlína to berem. To je někdo? Není, dobrý. Tak, ty by potřeboval ještě... welcome back. Welcome back. Sapling here. A mám jenom 4, to je docela málo. Ty hej, co by tam jako... Co vy tam děláte? Umřel jsi. Hej. No, ty si tam buď, já nevím, co tam vidíš, ale si to musí být pěkný pohled. Tak. Alebo poštovní známka, co? Nevím. Hele, sapling. Sapling here. Tak. Já nechci moc plejtva torčky, když jsem jich tady... Hele, prce, pojď. Co je? To už zavřeli družinu. Tak, počkej. 7 saplingů, já myslím, že to stačí. Ty jsi mi tady chyběl. Iloženě, tohle jsem tady chtěl. Teď. Ty vole. Jo, to víš, jo, ty, kolik vás tam je, ta sférovka. Bouchni. Ne, tak ne. No, to víš, jo. Ou, to vypadá moc super dobře. Tak, dobrý. Hoj. Hele, tady byl creeper. Ten nějak minul, jakože. Co je tady? A brambory, jídlo, jo. Tak, já tady něco nechám. Tohle nechci. Creeper? Ty vole, úplně... tak ty byly velkozí. Teda, ježišmarja, no prostě to bylo chlup. Hele, už nemám helmu, dobře. Tak jsem mám helmu, 8 saplingů, super, brambory, ale pečený, takže si neuděláme z toho nic zajímavého. Ty se mi tam nelíbíš, jako úplně. Pojď. Tak, už ty dobiju tady. Super. To jsem celý, že je za mnou. Hop.
Jo, jasně, ty vole, to máte nějakou party, ne? To jsem úplně nevychytal. Kde mám tu sekírku? Tady Sharpness 1. Dobrý. Jídlo. Tak. Tam nejdu. Mrkneme sem nejdřív. Nazdár. Nazdár. Dobrý. To tady musím osvítit, protože jak už jsem to jednou hrál, já jsem prostě kousek došel, ale tady je totiž spavnir. Tak, máme dřevo ještě, tak to berem. Hups, OK. O maso, ježiš, já mám plný inventář, moment. Hele, truhla. O, tady je mečík, no to brzo. Hele, torčky. Tohle nechci, tohle nechci, dřeva si určitě vemu, gatě si vemu a polívku si vemu. To znamená, takhle se přehodím. Počkat, já potřebuji udělat místo, uděláme si z toho celý luk. Tak, tyho perla, dobrý, to se určitě bude hodit. Jo, jak je vidět, tady si můžu udělat další polívku. Postel si berem. Takže to bude mi tu. Já tady vypálím teda to železo. Já teď nevím, tyjo, jestli to, kolik těch orejček tady je, tyjo, jestli si z toho třeba můžu udělat meč, nebo si to mám schraňovat na ty bloky, co mám třeba do toho monumentu. Těžko říct, jo. Nevím. Hlavu si brát nebudem, máme svojí, doufám. Tak, 10 saplingů, super, super, to je dobrý, jo. Sekírka ta za chvíli bude kaput, efficiency 2, no. Ještě mám takové ty dva kobly vedle sebe. Dobře, všechno bereme. Tohle taky, tohle taky. No a já myslím, že můžeme jít dál. Tak. Hej, kolik vás tady je? Hele, proč jel tam, když jsem tady? Dej mi šíp, nebo tak něco. Tohle taky berem, že já nevím. Mám to? Nemám, já nemám místo. Počkej, zavři se. Tohle mi zas ten. Dobře. Místo bude. Hej, co to bylo? Tady si máme toto. Meč, anebo toto. Kde vás je víc, ty vole? Hop. Hej, proč chodíte furt ze zhora? Tam něco je. Kuk, na strejdu. Ahoj. Jak se vede? Tak. Dobře. To nebylo úplně dobrý. OK. Ale potřebujeme pár šípů. Ještě tady z nás. Teda. Jakože to. Vlastně. Hele, on má hořící, jo. Lol, ten chci, on má enchantovaný. Nevadí, potřebuji šípy, kucí. Ne, aha, ono je denní světlo, proto hoří, on mě tak nic. Už mi to došlo, neřvěte na mě. Tak, jdeme pryč. To jsem se lek. Já tady musím někde spamnout. Ne. To jak si hoví na té truhle. Maria. Mám bloky. Na, zbukni. A teď bouchni. Jo, super. To bylo dobrý.
To je celý kluc pom. Můžete mi říct, kde se furt berete? Wow, teď co děláš? Nebuď tak výbušnej. Tak se jdem podívat rychle sem. Nazdar. Au. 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 Ahoj, máš tam kámoše, jo? Mys nevěděl. Wow. Jo, dobře jsem se tady to. Ty vole. To byl kill. Jo. Triple kill. Dobrý den. Tak, ne, počkat. Já už samozřejmě, ježišmarja, já už samozřejmě vím, že tady je první vlna, protože tohle je první oblast, ale ne, musím já přijít. Je vlna! Ne, dobře. Já to vím, že jak jsem říkal, už jsem sem došel až a potřebuju, jo, dobrý, máme dvě, tak a jdeme pryč. Tohle je první oblast a jdeme do intersekce 1, tohle bylo takový jako zahřívačka jenom. Dobrý den, jsme tady, jsme v intersekci 1, jak dlouho natáčím, už to bude půl hodiny. Tak, ještě než se rozloučíme, tak vím, že tady dole je truhla ještě, tak se tam mrkneme, co tam je pěkného, doufám, že to nebouchne nebo něco. O, máme tady postel, ježišmarja, ale já jsem byl tak chytrý, že jsem si vzal to s sebou. Já zase nemám místo. A ještě nějaký jídlo tam bylo. To nevadí, to necháme na příště. Já myslím, že tady by mělo být někde. Jen toho čestá. Jo, super. Tak dáme si sem vlnu. Tak, ještě než se rozloučíme, tak tady je. Go to the teleport room and read the book first. Takže, teleport room. Jsme tu. Tohle to je speciální teleportační místnost, tam koukám je hlína, to je super, od kterého my budeme cestovat z lokace do lokace a funguje to tak, jak jsem pochopil, pojď sem knížko, hello, knížko, prosím, tady, dobře, je to místnost teleportery, do všech částí mapy, intersekcí a dungeonů. jsou tu některé teleporty s dřevěnýma tlačítkama. Ty mě teleportují do oblasti, kde už jsem byl, respektive které jsem si odkryl. To znamená, že... co je toto? Jo, intersekce 1, jasně. To znamená, že vlastně tyhle ty 4, to je ta intersekce 1. Jo, a tím pádem, jak jsem tu intersekci 1 už navštívil, nebo jsem použil ten teleport, nebo nevím, jak to má udělaný, tak mi vlastně zmizel tady ten bedrock, jak tady on píše. To řeknu oblastí a některé teleporty, ty mají, že jo, tady bedrock, který až tu oblast navštívím, tak se mi odemkne. To znamená, že my jsme teď v intersekci 1, tak máme k dispozici teleporty do těch oblastí z intersekce 1. Tohle nevím, jestli je dvojka, trojka, čtyřka, nebo to je obráceně, nevím. A tak to funguje. To znamená vlastně, že tady je třeba teleport to do Territory of Nobody a my když se podíváme do té intersekce 1, kam my máme přístup, tak by tady někde mělo být Territory of Nobody a je to vlastně to samý, jo, je to vlastně to samý, kam by nás teleportoval ten port a tady už jsme byli, to je ta první oblast. Tak to funguje, tak, takže to je super. Já si
Já si za kamerou si mám saplingy, takže si najdu někde nějaký místo tady. Tohle to jako se mi moc se tady nelíbí moc té léve. Jako světlo pěkný, ale jo. Já potřebuju někde nějaký místo, kde si budu moct vypěstovat strom. Abych tu lávu zrušil úplně, protože se mi fakt nelíbí jako. Čekejte, dáme to. No, zatím to nechám. Já si tady s tím nějak za kamerou poradím, protože si tady budu muset udělat nějaké místo. Ještě možná. Je, torčka. Ještě možná přemýšlím. To vlastně nebyl úplně nejlepší nápad, ale potřebuji tady místo. No, jsem bez torček. OK, to nebylo ideální, ale to nevadí, můžu si udělat charcoal, když ty, jo, vlastně torčky můžu takhle si udělat ještě. Takže nějaký torčky jsou, dobrý. A hlavně máme saplingy, takže dřevo bude. Tak, že tady můžu mít, tady by mi strom měl vyrůst. Někdy si musíme udělat nějakou základničku. Teď nevím, jestli bychom si ji měli udělat třeba tady. A nebo tady přímo v té teleportační místnosti. To taky klidně můžete napsat. Teď nevím. Tady to tlačítko, myslím, mě teleportuje na spawn a tohle úplně, úplně na začátek v té kostce, jak jsem byl. Že jo, samozřejmě na začátku, kde jinde. Tak, nic, já to ukončím tady. Uvidíme. Já doufám, že se vám video líbilo. A tentokrát, pokud byste chtěli, abych v téhle sérii pokračoval, tak dejte palec nahoru. Bude to pro mě jakýsi měřítko. Já většinou tohle nedělám, že neříkám, že musíte dát like a takovýhle. Ale tentokrát, jo, abych poznal, jestli to chcete, samozřejmě můžete napsat i komentář, jestli se vám video líbilo a jestli v tom mám pokračovat. Nevím, jak to je dlouhý a snad to i dohraju, no, budu se snažit. Je to na easy, takže už jako víc už udělat nemůžu. Takže jo, takže určitě pokud chcete, aby z toho byla série, taková, nevím jak pravidelná, až budu prostě pokud budu mít čas, tak dejte palec nahoru, případně nějaký koment a tak dále. Ano, to bude všechno, my se uvidíme příště a já se těším na další video s vámi, nebo vy se těšte na další video se mnou. Bože, no nic, takže mějte se fajn a já vám přeju krásný zbytek dne. Ahoj.